třeba i ekzemy, protože dneska už se ví, že střevo, nebo respektive, že kůže je zrcadlo našeho střeva. Na pleti je to vidět u ženských strašně rychle. Jo? No. Fakt? Jo, to vím. Hlavně regeneraci střeva, protože o tom se dneska tady budeme bavit. Co mi to připomíná, co to je? Mně to normálně připomíná pavilon opic. Jo. Jo. Máme pak horší spánek celkově, protože se nedostaneme do těch NREM fází. Já nevím, jestli jsem uchyl nějaký, ale prostě já jsem si to úplně a užíval jsem si to, jak to koušel, bylo to takový dobrý. Samci zvýšeně začali pečovat o svoje kožíšky. Co to se děje dneska? A proto tu mám, že jo? Já to řeším. řeším. A proto tu mám tyhle červený brýle, protože to je problém u právě mladých lidí, protože plno dneska lidí chodí spát s mobilem. Zkrátka furt jsme na tom mobilu, furt si stimulujeme ten dopamin a nejsme šťastní, tak tíhneme právě k těm drogám. Vlastně on je úplně jedinečný už v tom složení a v tom, jak funguje, protože on jak je ve formě gelu, tak ten gel se dokáže dobře nabalit na tu sliznici, ale celého zažívacího traktu. Sprcha je spíš o psychice. Jo. A ta ledová voda je spíš o těch benefitech, že se ti prokrví tělo, klouby. Jako ráno pustit na sebe ledovou sprchu. No. To je prostě, že si říkáš, a teď si říkáš, kdy to pustím. Ne, a si říká, tak to dneska odložím, jo, a musíš to všechno překonat, tyhle ty fáze. No, mně se třeba nepodařilo, já jsem se ty ledové sprchy ranní dělal třeba rok a mně se nepodařilo jako na to adaptovat, že bych třeba pustil a byl tak v pohodě. Vždycky to byl šok. Jo. Ale co se mi podařilo, bylo ta psychická adaptace. Jakože ta odolnost psychická, ta se mi právě na tom vybudovala úplně. No. To je super. Já když to někomu říkám, tak mi nikdo nevěří. Prostě ono, dokud si to nějak v té hlavě nesrovnáš a nejdeš do toho, tak zase nemůžeš vyprávět, co chceš. Já když to někomu řeknu, kdo vůbec jako je úplně mimo tuhle sociální bublinu, nějakých otužilců nebo to, tak na mě kouká a říká, jako, že jsem blázen, že chodím do ledové vody. Přitom jako dřív lidi, když neměli teplou vodu, tak se zkrátka prostě museli vykoupat nebo vysprchovat z té studený. No jasně. Nebyl to komfort. No, nebylo venku u studny, že jo. A byli lidi dřív odolnější. No, to 100%. No. Dal jsi tu teplou, že jo, jsi si ohřál asi v neděli, ne? No. Jestli ohřáli horkou vodu, dělali teplou, ale jinak, že se měli ve studené. A já si pamatuju, že třeba můj děda, jako když jsme s ním byli na chatě vždycky celý to léto, tak on to takhle v létě dělal, prostě, že se šel vždycky ráno k tomu potoku se šel umýt. Jo. Tam se i oholil v té studený. Jo. A dneska se tomu říká biohacking. Jo. Je to móda. Je to móda, no. Přitom je to normální, no. No, ale právě ten extrém, že my žijeme komfortu a blahobytu a tuhle odolnost ztrácíme. No, a pak se všichni diví, že jo, že jsou ty rýmičky, chřipičky. Protože nejsme odolní, no. Přijdeme domů, tam máme 23 stupňů, jdeme ven, oblíkneme si svetr, bundu, všechno. No, jenom otočíš kohoutkem a nemusíš pro to ani nic udělat, jo. Ono dřív si z těch věcí vážil, protože tě něco stály. Stály tě určitý nepohodlí. A právě člověk, nebo obecně i zvířata, všichni daleko víc prospívají, když strádají, jako když třeba je hlad nějaký, než když jsou úplně v takovým tom komfortu, blahobytu, nemusí nic řešit, tak právě když dělají třeba výzkumy na myších a tohle, tak když jsou v tom komfortu, tak už se tam objevují různé degenerace, nemoce, nebo když se zvířata přemnoží v lese, když mají moc jako blahobyt a přemnoží se v lese, tak už tam u nich vznikají různé degenerace. Víš? Že tam není ten přirozený výběr, který by normálně byl. A to teď si myslím, že v tomhle jakoby století právě přichází na nás, na lidi. Hele, a slyšela jsi o tom experimentu, jak udělali pro ty myši naprosto jako blahobytný prostředí? Neslyšel jsi o to? Možná něco. Oni prostě vzali skupinu myší a udělali jim na určitý ploše, já teď už nevím ty detaily, jo, a naprosto blahobytný prostředí. Teplota stála, přísun jídla stálej, prostě vlastně jim vůbec, jako absolutně nic nechybělo. A pozorovali je. Ten výzkum trval, já nevím, třeba možná 5 let. No tak jako ze začátku prostě se ty myši množily, jako pečovali o to nějak. Pohoda. Pak to dosáhlo určitý hranice. Teďko nevím, jako, co z toho vlastně všechno vyvodili, jo. Možná by bylo zajímavé si to přečíst, ale jestli jako to bylo tím, že jim ubyl nějak prostor, nebo co se tam vlastně stalo. Ale ty myši přestaly mít ochotu se množit. Samci zvýšeně začali pečovat o svoje kožíšky. Co to se děje dneska? Krása.
začali tloustnout, začali být nemocní. Najednou na ně přišly nemoci, které předtím nebyly a ani se tam nějak jako vlastně nemohli dostat. Jo. Prostě určitá generace to zlomila a bylo úplně jako se to změnilo. Pak se to překlopilo do něčeho, že vlastně začali být na sebe agresivní. Já si říkám, no úplně jako obrázek vlastně naší doby. Tak to je hustý. A je zvláštní, že z toho jako nikdo nic teda nevyvodil. Tak to je zajímavý. Proběh a nic. Protože prostě se to mění, to vidíš. Že jakoby dřív chlapi ve 20, třeba dřív řeknu před 150 lety, chlapi ve 20 byli chlapi. Fakt jako chlapi. No. Měli i chlupatý hrudě, víc vousů. Dneska klukům, třeba mě taky jako nerostou moc vousy. Víš, a dneska klukům už nerostou vousy a už je dokázaný, že jim ubývá testosteron, že dneska 20letí kluci mají snad o 60% méně testosteronu, než chlapi v roce 1900 třeba. Já tomu věřím. No. Tak ono, už když se jako na hodně kluků podíváš, tak podle mě se jim mění i ty těla, jakože ta fyziognomie je úplně jiná. Jo. A já jsem slyšel zase experiment nebo čet o myších, kterým vlastně dávali na paječku. V jedné byla normální voda a v druhé byla jako voda s drogou nějakou. Asi nevím, co to bylo za drogu. Prostě návyková droga. A byli jako uzavřený jako v kleci. Takže neměli jako žádný podněty. Zkrátka se jako nudili. Jo. Během týdne ochutnali normální vodu, vodu s tou drogou. Během týdne pili jenom vodu s drogou. Prostě se potřebovali dopamin zvyšovat. Jo. A pak udělali ten samý experiment, kdy ale těm myším už tam dali různý ty kolečka, překážky, podměty různý, mohli zkrátka takový jako hřiště, kde měli fakt jako různě prolejzali ven a tak dále. Mohli něco dělat, něco jako... Něco mohli dělat, tak pili normálně vodu. A to je i dneska si myslím, protože lidi zkrátka mají všechno, nudí se, nechodí už moc ven, jsou doma, koukají do mobilů, stimulují si umělej dopamin. Dneska já nevím, jestli ty to vidíš, ale já do toho trošku vidím, že ty lidi dneska fakt jako berou hodně drogy. Jo. To neříkej, prosím. A právě si jíždí takhle, jak se jakoby nudí a nemají nějaký ty stimuly, tak právě sjíždí do toho, že se potřebujou nějak cítit dobře, protože se necítí dobře zkrátka v tom těle, nudí se. Dobře o tom mluví třeba profesor Jan Stránský. Jo. Tak ten o tom přesně mluví. Zkrátka furt jsme na tom mobilu, furt si stimulujeme ten dopamin a nejsme šťastní, tak tíhneme právě k těm drogám. No, jenže ono, jako většina lidí si myslí, že právě štěstí je tohleto. Jo. Že to je vlastně okolnost, že to není tvůj stav. To je podle mě ten největší omyl, jako co se podařilo nám nalejt do hlavy. Protože třeba jako už ty moji prarodiče jako věděli oba dva, že jako když budou mít lepší televizi, anebo, já nevím, babička, že bude mít lepší hrnce, takže jí to jako k ničemu nepomůže. Jo. Že nebude šťastnější. Oni to tenkrát nám to jako říkali a my jsme si mysleli, že jsou blbí. Jo. A teď se k tomu vracím, jakože si tak nějak přehrávám to, jak to bylo s nima na té chatě, tak vlastně já se vracím k tomu, že jsem tam s nima zažila vlastně vždycky 2 měsíce absolutního štěstí. Jo. Že máš tu studenou vodu. Jo. Když potřebuješ si dojít pro jídlo, tak jdeš 2 kilometry do vesnice. A že to bylo to ono, že jo. On by stačil jako detox, nebo někdo si dává detoxy, že zkrátka třeba týden nešáhne na mobilu, nebo chodí do té tmy, jak jsou ty pobyty ve tmě. No a tam úplně vlastně se mu obnoví ty receptory v mozku. Ale byl jsi tam? Ne, ty jo? Já bych strašně chtěla. Ale já bych taky chtěl, já to mám naplánovaný, že chci, ale ještě si mě to jako nějak nezavolalo. Jo. Ale chci jít, no. Já jsem už to totiž měla objednat a přišel covid, jo, takže mi to zrušili. Já už jsem to po druhý potom jako znova neurgovala, jako zařadit se zase do toho pořadníku, protože ten pořadník byl na 2 roky. Ale jako strašně bych to chtěla zkusit, no. No je to zajímavý, no. Protože tam se vyčistíš úplně, že? Úplně. No. Úplně od všeho. A já, jak dělám na těch sociálních sítích a tohle, tak já to fakt musím hodně omezovat, protože prostě líkneš tam a vidím to sám, že trošku za jedno video, druhý a už bych chtěl mozek. No. A říkám si, ne, pryč. No. Tak to musím prostě regulovat, ale jsou lidi, kteří to neregulujou a kteří třeba takhle dokážou hodinu jet. A pak to položí a vlastně ten dopamin jim vystřelí a pak jim spadne, ale nespadne jim už na tu hranici normální, ale on si jim úplně propadne. A pak mají deprese, úzkosti a necítí se šťastný. A proto bychom se měli starat o svý zdraví. Jo. A já vás tady vítám. Tohle to je Sylvie, bylinkářka. Ano.
A já jsem František Výživář, mě znáte. A dneska si tady řekneme něco o tom, jak bychom se měli chovat v zimním období ke svýmu trávení, jak bychom se měli stravovat, co bychom měli po případě zařazovat, jaký bylinky. Tak jdeme na to, no. Ale my jsme tady jako yin a yang. Ta zima je o energii. Jsem tady zabalená. Já jsem yin, ty jsi yang. Já jsem yang. Je docela zima, musím říct. Ty jsi tady takhle. Já se otužuju a vlastně já si myslím, že v zimě bychom měli respektovat hlavně sezónnost, to znamená, že bychom měli konzumovat sezónní potraviny, které nám rostou, nebo respektive, které bychom mohli schánět v té zimě. To znamená, že bychom měli jít do tučnější stravy. Dneska je problém ten, že vlastně lidi absolutně netuší, co mají jíst, protože tu máme supermarkety, které nám poskytují úplně všechno a v každém ročním období máme úplně všechno a to dřív nebylo, protože dřív prostě v zimě jste tady neměli pomeranč. A není to ani přirozený ten pomeranč tady mít. V zimě jste tady neměli zeleninu jsme si nakládali a už je to úplně jiná potravina, pokud víte syrovou zeleninu, anebo vy si tu zeleninu vlastně máte jí jakoby kvašenou, protože se tam mění ty energie, vlastně ta fermentace jde spíš do yangové energie. Do teplý. Jak jsou tam ty procesy, tak se to mění. A ta syrová, to je spíš ta jinová, ta ochlazující. A ono je dobrý, nebo podle mě, jako se furt dívat vlastně, jak to bylo dřív, tak já si pamatuju, že babička měla brambory, že jo, to je asi taková přirozená potravina, vařené brambory. Bylo nějaký prase, byla nějaká zabíjačka, někdy před Vánoci, pak se ještě zabíjelo v únoru, takže to je zase přirozená potravina. To vepřový je tučnější, že jo. A to si myslím, že v zimě nevadí, naopak. Právě, že naopak v zimě bychom měli přejít do ty tučnější stravy, takže červený maso, tuční ryby, vývary z kostí, z masa, protože ty jsou pro nás jakoby blahodárný. A už bychom se měli vyhejbat nějakému třeba tropickému ovoci, protože zkrátka to je takový paradox, jo? Když vám čerti a Mikuláš přinesou mandarinky a pomeranč. To je takový přežitek. Já nevím, jestli to vzniklo z toho, že jako to tu nebylo a že to pro ty děti bylo jako fakt pochutina dřív, protože se to blbě schánělo a bylo to pro ně fakt něco, ale přineslo se to do téhle doby, v který to absolutně nemá nic co dělat. Vlastně teď to bude znít trošku ezo, ale on dává jakoby nějakou informaci našim buňkám o jako nějakých biorytmech, protože když my sníme čerstvý pomeranč, tak nám to dává informaci o tom, že asi se nacházíme v prostředí někde tropickým, ale my jsme tady v zimě v Česku a ten pomeranč je ochlazující potravina, takže on nás ochlazuje. No to udělá vlastně v tom těle totální chaos, jo. Přesně. Ale já si třeba myslím, že když to dřív bylo vzácný a vlastně my jsme to dostali, já si to pamatuju ještě jako dítě, že opravdu ten pomeranč a mandarinka na to Mikuláše byla. Pak jsme to dlouho neměli, protože mámy na to museli stát strašné fronty za komoušů. Tak to bylo celkem v pořádku. Tak si doplnil Cčko. Jo, ono to tělo sneslo, že jo, protože se to muselo sníst celkem rychle, taky tam toho nebyly kila a bylo to celkem v pořádku. Další jsme viděli až na Vánoce. Ale teď, když je to furt a jíme to každý den, tak přesně v tom těle to způsobuje ten chaos, který ty říkáš. To tělo neví, čí je. Jestli přesně se má zahřívat, nebo jestli se má chladit, nebo co vlastně má dělat. Přesně. Máme nějaký termický vliv potravin, který jsou třeba ochlazující, studený, zahřívací, horký, tak my právě na tu zimu musíme jíst ty potraviny, které nás jakoby zahřívají. A my kdyby jsme trošku jakoby se nad sebou zamysleli, tak právě vtip je v tom, že my to víme. Podvědomě my víme, že třeba teď bych si asi nedal čerstvý rajče nebo salátovou okurku tady, no ale lidi už nejsou na sebe dneska napojení, takže oni prostě jí, co mají, blbosti a vlastně tělo má jako v nerovnováze. A právě jsem se chtěl dostat k tomu trávení, že my, když jíme tyhle zahřívací potraviny, tak tím si podporujeme trávení, protože se nám vylučují trávicí enzymy a líp se nám ta potrava v zimě tráví, protože v té zimě, jak se všechno zastavuje, ta příroda zpomaluje, tak se nám zpomaluje i to trávení. To můžeš potvrdit, tak, že jo? Je to tak, no. No, ještě mám takovej trik, který je třeba trošku cvičit, ale je to docela dobrý. Intuice ti údajně funguje, když se máš nad něčím rozmýšlet první vteřinu.
a pak už je to přebitý, já nevím, jestli egem nebo čím. Ale je pravda, že když člověk dá na ten úplně první věm, který mu při nějakém rozhodování vyběhne, takže to je správný. A stejně je to u jídla. Když se to trénuje a možná, že třeba nasaješ vůni toho jídla, nebo nevím, co ti tam všechno přesně sepne, tak u toho jídla se to dá takhle krásně vycvičit a člověk se tak nějak napojí na to přirozené, který v sobě měl a který mu vždycky řekne, co je dobře. To je pravda, no. Protože jako my vědomě můžeme ovlivnit svoje chování snad jenom do 5-6% a jinak mozek jede na autopilota snad z nějakých 94 nebo 5%. Takže my vlastně nevíme, co děláme. Ale jakoby, že jedeme na autopilota fakt a někdo to jakoby proletí celý život na autopilota a nic neuvědomuje. Ale my vlastně můžeme změnit to svý rozhodnutí vědomě. Ale musíme si to uvědomit. A musíš to trénovat trošku, no. Musíš nebo se to jako, trénovat, no. Musíš jako si vědomě říct, že taky můžu dělat blbost, ale mám to v sobě, někde to tam ve mně je, akorát vědět, jak to vždycky jako vydlábnout zevnitř. My bychom v zimě měli držet i ty biorytmy, to znamená, že nám vychází sluníčko a zachází a teď se nám krátí už den. To znamená, že bychom neměli jíst už třeba na večer, jako v létě jsme si třeba mohli dovolit jíst třeba ještě v 8 hodin, protože jsme chodili spát třeba v 11 až, v 10 se začalo zpívat nebo v 10 už zapadlo sluníčko a dneska nám zapadá třeba v 5, v 6, že jo. Takže my bychom měli, aby jsme podpořili tu regeneraci, hlavně regeneraci střeva, protože o tom se dneska tady budeme bavit, tak bychom měli přestat jíst už aspoň do těch 6 hodin, už nic nejíst. Od 6 nic nejíst, třeba i od 5 už nic nejíst. No, protože myslím si, že to má souvislost s tím, jak se udělá tma a naše tělo to začne přirozeně vnímat, že se sešeří a že to osvětlení je jiný a že sluneční svit už není, tak se hodí do úplně jiného režimu a už chce odpočívat. Tak. Takhle si to já nějak představuju, ty to asi jako výživový poradce potvrdíš, přesně, že najednou to začne vevnitř fungovat všechno jinak. Takže jíst asi večer lehčí jídla. Určitě lehčí, protože se nám snižuje trávicí kapacita. Jakoby na večer už máme jakoby nejnižší tu trávicí kapacitu. Ráno ji máme největší a pak se nám snižuje. Takže na večer fakt nějaký lehčí jídlo. Máš ty nějaký oblíbený večeře v zimě? Tučný ryby. Tučné ryby, jo? Dáš tam ještě tam dáš nějakou rejži nebo brambory? Ne, rejži určitě ne. Určitě bych tam dal brambory. Jo? Klidně bych šel do klasických nebo batáty. Aha. Určitě bych tam ještě se zaměřil na kvašenou fermentovanou zeleninu, takže bych tam šel do kimči, což je skvělý, protože právě kimči nás zahřívá, je tam trošku chili, je pikantní, takže se zahřejem, podpoří nám imunitu, jsou tam enzymy, antioxidanty, vitamíny, takže kimči je skvělý, probiotika hlavně pro naše střevo, anebo kysaný zelí. Jo, úplně český kysaný zelí. A co bych doporučil, tak určitě nekupovat v supermarketu, protože oni tam přidávají už konzervanty, projde to zelí pasterizací, znamená, že oni všechno zabijou. Co v tom je, ten život, co v tom je, tak ten oni zabijou, takže si nakládat svý zelí. A třeba tady naše roudenský, máš to jako nějak, zkoumal jsi to? Naše roudenský je dobrý, nebo je nejlepší si tam zajet pro ně. Protože oni, jak ho tam mají ještě naložený, tak si myslím, že tam nemají ty konzervanty, ale jak to dávají do toho obchodu, tak je tam mají. Jak už tam jsou, jo. Protože ono by to kvasilo a ten pytlík by bouchnul. Ale jsou i produkty, který tam mají takový ventil, to poznáte, a je tam napsáno třeba bez konzervantů. Jo. Ale jich málo. Je to snad 2. Takže výrobci, pro zelí si dojezd do Roudního je v pořádku. Jo. Tam u nich je to, jo. Vzít si nádobu a nechat si ji tam normálně naplnit. Ale a zvěřinu? Protože já třeba mám v zimě ráda zvěřinu. Zvěřina určitě jednak má takový právě ten zařívací efekt, přesně, to je nejvíc teplý maso. Přesně. Ale není zase tolik tučný. Ne, zvěřina je super. Zvěřina podle mě je super. Já ji mám hrozně ráda, zvlášť v zimě. A dá se s tím vlastně udělat jakákoliv úprava, jo? Přesně, zvěřinu taky. A ty vývary, že jo? Hlavně vývary z velkých zvířat, to znamená kráva, takže hovězí vývary, vepřový vývary. Jako slepice kuře taky může být, ale prostě jsou takový ty nejsilnější z těch morkových kostí hovězí vývar.
To je blahodárný. A tam by zase potom bylo dobrý najít si někoho, kdo má ty zvířata na pastvě venku, že jo? Určitě. A nepodporovat jednak velkochovy, protože mě osobně jako i to je proti mysli nějakého etického hlediska, nebo jak to mám říct, to mě je strašně proti srsti. A za druhý si myslím, že ten život se na tom zvířeti vždycky podepíše i v kvalitě toho, co nám potom předává, ten stres. Ten stres, no, to je přesně ono. A to si lidi jako neuvědomují. Takže bych šel do těch vývarů a klidně nemusíte to mít jakoby jako jídlo, ale stačí si ho udělat a pak takhle si ho dát do hrnečku a doma je popíjet. A je to úplně skvělý. Tak on je výborný, když se tam dá ta zelenina, protože zase máš úplně skvělý přísun zeleniny. Taky. Doplníte vlákninu. Sice jak se tam ta zelenina vaří, tak se trošku rozbijou ty enzymy, ale to nevadí, protože to je skvělý i tak. Ta kořenová zelenina, že jo? Ta tam patří. A co snídaně? Dáváš teplý kaše? Já mám třeba strašně ráda teplý kaše v neděli. V zimě. V neděli. V zimě. Teplý kaše super, ale já bych šel určitě jako snídaně. Musí tam být bílkoviny, tuky a šel bych do míň sacharidů. Míň těch cukrů, sacharidů. I u klientů to mám vyzkoušený, i na mě, že máte pak jakoby takovou lepší energii, jste na tom líp mentálně, nemáte mozkovou mlhu. Zkrátka ráno máme největší citlivost na inzulín. My když tam dáme nějaký cukry, ale úplně jako, když se teď budu bavit třeba o koblize, jo? Když bych tam dal koblihu nebo něco takového, vystřelí nám inzulín, pak spadne a v 9 hodin zíváme. Tak proto spíš bych šel do nějakých tučnějších jídel, jako jsou třeba, můžou to být i vajíčka, nebo to může být i tuňáková pomazánka. Klidně. Nicméně teď se tě teda zeptám, jo? Moje slzovková kaše. Jaká? Je slzovková. Znáš slzovku? Ne. Ježiš, to je pecka. Tak já ti přinesu. Slzovková? To je nejstarší obilnina na světě. Říká se tomu Jobovi slzy. Vypadá to jako kroupy, chutná to hodně podobně jako kroupy. A já si vždycky namočím přes noc, ráno to rozmixuju, uvařím, nechám to projít varem a dám si do toho třeba mandle z kořici a takhle. A jako pro mě je to třeba takový, že ti to i v tom břiše krásně potom hřeje, jo. Nebo nějaký takový ty ovesné, ne kupovaný teďko myslím, jo, ale takový ty ovesné kaše, to ty teda moc nedoporučuješ, jo. Ne, já se teď, jakoby na tu snídani bych, jako někomu to může vyhovovat, když tam dáte fakt jako, musí tam být určitě zastoupený tuk a bílkoviny. Jo. Jo, když to jsou komplexní sacharidy, co se týče obilovin, třeba jáhlová kaše, pohanková, třeba ta ovesná, tak to je v pohodě, ale musí tam být ty tuky a bílkoviny. Jo. No dobře, tak tuk tam přidáš celá v pohodě, oříšky, semínka. Oříšky, semínka a tam máš i ty bílkoviny? Ne. Ani moc ne. Ještě bych teda tam přidal jako tuky kakao třeba. Aha. Což je plný, já tu mám. Jo. No. Funkční kakao. To je perfektní teda zrovna do těch kaší. Tak, to je skvělé. No. Zrovna tohle je skvělý. A to ti dodá antioxidanty, minerály, je tam teobromin, to znamená, že tě to malinko pozbudí, ale ten teobromin není jako kofein, že tě to jako nakopne, že si taká třeba někdo může být roztřesený, ale on tě spíš jako uklidní, vyplaví hormony štěstí. Protože teobromin máme i v čokoládě, třeba 70-60% a ona nám přináší takový jako klid. Takže jdeš šťastnej do práce. Jo. Co se týče těch bílkovin, tak ono jako v létě bych to asi řešil tak, že bych tam dal nějaký třeba buď kvalitní jogurt, což nevím, ty jestli z pohledu čínské medicíny dáváš. No nedávám, protože ono vlastně ráno máš ten žaludek takovej, já vždycky vysvětluju, i doma mám přednášku. Jako ten žaludek přes tu noc vlastně je pořád ve své provozní teplotě, což je nějakých 37. Jo? Tak jsou to takový ty kamna, který si pěkně dublají na neutrál. Jo? A teď ty ráno přijdeš a poleješ studenou vodou, což je ten jogurt. Tak ono, když to uděláš v létě, tak ještě se to jako, tak ten žaludek jako nějak zvládne. Ale v zimě podle mě je to strašný šok. Já bych tam šel klidně i do nějakého proteinu. Kvalitního. Jako kvalitního, jo. Jako dosypat. Jo, ale kvalitní. Fakt kvalitní syrovátkový protein. Teď už se dělají klidně i grass-fed, což je od krav, z mlíka od krav, který se pasou na pastvě, šťastný krávy, takže klidně kvalitní protein. A pokud někdo nechce, jakoby, nebo má intoleranci na laktózu, tak klidně třeba konopnej
hráškovej. No, vidíš, to je dobrý nápad. Takže konopný hráškový protein, skvělý. Dělá se i kozí protein, což taky dobrý. Jo? Ale je tam trošku cítit kozina. Jo, no tak někdo to má kozina. rád, ne? Jako se někomu to naopak chutná. Jakoby zkrátka ráno by tam měly být ty bílkoviny. Já zase ještě doporučuju, někomu to bude vyhovovat, někomu ne, ale ráno se má zase pohledu té čínské medicíny posílit slezina, která potom celý den ručí za to, že ti bude dobře přeměňovat tu energii z jídla na energii, kterou potřebuješ k životu, jako pohyb, myšlení, všechno. A ta slezina má ráda, když je to jako trošku sladký. Teď se nemyslí cukr, ale myslí se něco, co je přirozeně sladký. A ty, když ji jako takhle pěkně ráno přidáš, tak ona je potom spokojená a potom perfektně funguje celý den. Ale přidávat protein do té ranní kaše je perfektní nápad. Takže třeba myslíš jako med? Si dá? Třeba med, nebo třeba trošku javorovýho syrupu. Jo, to je super. No. Med nepasterizovaný, ale. No, jasně. Protože lidi koupí z obchodu, který prošel pasterizací, že jo? A zase tam nemáme ty enzymy. A nezkoumal jsi pil včelí? Nejsou v něm taky ty proteiny? Já ho mám doma. No. Ale já ho nepoužívám. Ale... A proč ne? Protože ho má manželka. A nevím, na co si ho objednala. Ale teď zkrátka jako, nevím, to mi něco řekni ty. No co jsem jako zatím mě chutná, takže já si ho občas do té kaše dám. Ale teď mě napadá, jestli mě třeba i ty proteiny nebudou. A to nevím, to bych se musela podívat. Mě to zaujalo z toho důvodu, že ten včelí pil byl podrobený velkému výzkumu, když NASA přemýšlela o tom, že bude posílat lidi na Mars a já nevím kam, tak právě s tím včelím pilem, protože je lehkej a strašně výživnej a má v sobě jako hrozně minerálů a vitamínů a já nevím čeho všeho. A přitom je to v těch malinkatých kousíčkách, v těch rouskách, tak jestli třeba i nebude nabitej proteinama a nebude v něm ještě další nějaký látky. Ale NASA s tím jako ho měla zařazený mezi ty potraviny, které by eventuálně měli lidi konzumovat v kosmu. Tak to určitě tam něco bude. Ty by to nedělali jen tak. Ty by to nedělali jen tak. Ty řeší každý gram, co tam pošlou. Ale my jsme tady mluvili o těch biorytmech. Vlastně, že o tom, že jak se nám dělá dřív tma, tak už v 5 hodin to tělo se připravuje na spaní. A teď my si to docela ničíme tímhle, že jo? Ty to nějak řešíš, že jo? Já to řeším. A proto tu mám tyhle červený brýle, protože vlastně když se nám setmí, tak mi přes oko vlastně náš mozek to vnímá. A začne se nám vyplavovat spánkový hormon, což je melatonin, který je, a to hodně lidí neví, i antioxidant. Je to fakt silný antioxidant. A když my koukáme do těch mobilů, tak vlastně my dáváme signál našemu mozku, hele, ono je ještě světlo. Já ten melatonin prostě produkovat nebudu, takže se nám může hůř usínat. Máme pak horší spánek celkově, protože se nedostaneme do těch fází, těch NREM fází, hlubokého spánku. A hlavně ten melatonin, pokud nám chybí, tak už jsou dělaný výzkumy, že on je spojovaný, nebo to koreluje s nějakýma typama rakovin. Většinou ty lidi, co mají dostanou třeba nějakou rakovinu, tak mají právě snížený tenhle hormon. A proto tu jsou tyhle ty brejle, protože nemůžeš říct lidem 7 hodin choďte spát, víš? Takže... Prostě lidi se chcou jako třeba koukat na tu televizi, tak já doporučuji třeba 1,5 - 2 hodiny před spánkem si koupit takovýhle brýle, který vlastně nepropouští to modré světlo a krásně se nám začne vyplavat melatonin a on nám pomáhá tak jakoby, my už to ucítíme, že už se nám třeba začíná jakoby zavírat oči, už jakoby se nám chce spát a když koukáme do té televize, tak tohle třeba necítíme. Hele, a počkej, teďkom ty si to nasadíš, nebo já si to nasadím, nebo někdo si to nasadí ty brýle v určitou hodinu, anebo jenom když kouká do toho telefonu? Ne. Už třeba 1,5 hodiny před spaním si je nasadím. Jo? A chodíš s tím normálně jo. Už je máš prostě na sundám si až v posteli. Jo. Takže to je skvělý. A pozoroval jsi na sobě ty něco sám? Nebo... No má je to znát. Jo? Je to znát nejenom na tom, že mám právě takovou tu únavu, takový ten spánkový tlak je tam. Jo, že fakt už cítíš, jako že usínáš třeba už u televize. Že tě to vypíná už jako samo. Jo, už vypíná. Ale tak jako dobře. A hlavně ráno, když je nenosím,
tak bych ještě jako vyspával, nechce se mi z postele, jsem takovej. A když je nosím, tak ráno prostě otevřu oči a cítím prostě kortizol, jak mi nabíhá, energie a prostě vstanu. Takže to je důkaz toho, že vlastně už i ta příprava na ten spánek je strašně důležitá, že jo? My jak ji vynecháme tím, že čumákujeme Přesně. do toho, tak ona je tam jakoby započtená asi. Jo. To je problém u právě mladých lidí, protože plno dneska lidí chodí spát s mobilem, protože nemůžou usnout, nechce se jim spát, buď za to můžou stimulanty, třeba jako káva pozdě, energiťáky a takhle, nebo za to může, že se stravujeme pozdě večer, třeba ještě někdo v 10 hodin, a nebo za to můžou právě ty mobily, že oni si lehnou do postele a ještě scrollujou a ještě jedou prostě videa. Dokud jim to prostě nepadne na hubu. Jenomže ta kvalita toho spánku tam pak není. Oni se budí rozsekaní, převalujou se, v noci nejdou do těch fází, do kterých bych měli jít. Tím pádem se jim hlavně neregeneruje střevní sliznice, protože ta se nám regeneruje přes noc. Když si představíš rouru a máš ji obalenou slizem a přes den vlastně do té roury budeš furt něco strkat, což je třeba potrava, tak ten sliz se ztrácí, víš? Jako máme ho tam míň a přes noc se nám zase jakoby doplní, se nám obnoví. A to se nám ale dělá v tom hlubokém spánku, když tělo regeneruje. No ale když na ten spánek prdíme, neřešíme to, tak se nám to nedělá, pak dochází k syndromu propustnosti střev a různým onemocněním střeva, což je ulcerozní kolitida, syndrom dráždivého tračníku, Crohnova choroba, ten syndrom propustného střeva. Teď mě napadá, že ono vlastně teď všichni řeší probiotika, ale v momentě, kdy by asi líp spali a líp si tu sliznici obnovili, protože ta je vlastně odpovědná za to, který bakterie tam budeme mít a v jaký budou kondici. Přesně. A my když jíme na večer, tak vlastně my potřebujeme mít přes tu noc prázdnej trávicí trakt. Celý prázdnej. Jak tam je nějaká strava, nějaký jídlo, tak nedojde k té regeneraci. To tělo to jako nesepne. Víš, tak ty, co jako uzobávají takhle ještě v 10 večer něco, jaký kraviny, tak jdou spát a mají tam to jídlo. Tak nemůže k tomu docházet. Naštěstí je jedna věc, která jako na tu sliznici platí. Která na ní platí, která ji obnovuje. Která ji harmonizuje. No a to je tady ten Vitestin právě. Ten tu máme, ten jsme vám přinesli ukázat, protože je skvělej. Pomáhá vlastně lidem. Máme oba dva zkušenosti, že jo? A výborný. Já jako jsem slyšela strašně příběhů, který byly až neuvěřitelný, co ten Vitestin dokázal. Podle mě teda, jako vlastně on je úplně jedinečný už v tom složení a v tom, jak funguje, protože on jak je ve formě gelu, tak ten gel se dokáže dobře nabalit na tu sliznici, ale celého zažívacího traktu, že jo? Ono je to už od úst a už v ústech vlastně, v žaludku. A pak působí zase v tom střevě, tak jak ty si říkal, že dokáže tu sliznici zregenerovat a zlepšit. Je tam nějakých 12 bylinek. Jsou tam byliny, je tam ještě ženšen. O ženšenu ty asi taky jako víš toho hodně, protože on je to... Já teď nevím, jestli ženšen je adaptogen. Určitě Myslím, že je adaptogen. A ona je to bylina takového dobrýho života, kvalitního života. Vitality a oni tomu dokonce v Číně říkají bylina nesmrtelnosti, že? Protože on je neskutečně všestranný a dokáže působit na strašně věcí v tom těle. Ten ženšen je důležitý, aby byl 6 let starý, protože on po 6 letech, oni tomu říkají Číňani, že je dospělej. Aha. V těch 6 letech on má úplně takový to nejlepší složení těch látek a je jakoby uzrálej, je připravený ho použít a právě do Vitestinu se dává ten 6letý. A ten je taky nejdražší, on jako cena toho ženšenu poslední dobou neskutečně stoupla, takže se už dělají i takový náhražky, že se třeba ten ženšen sklidí dřív a je potom levnější, ale nemá tolik těch účinných látek a nemá to, co by v sobě měl mít. A Vitestin na tom nešetří a dává tam ten 6letý. To je skvělý. Já teda to mám ověřený i na klientech. Pokud mám klienta, který má nějaký takovýhle trápení, třeba i ekzemy, protože dneska už se ví, že střevo, nebo respektive, že kůže je zrcadlo našeho střeva. Takže pokud máme nějaký ekzemy, tak s největší pravděpodobností máme v nepořádku naše střevo. Máme tam už třeba nějakou tu propustnost, nějaký ten syndrom propustného střeva. Pak se nám vlastně přes ty buňky, ty enterocyty, dostává do krevního řečiště látky, které by se tam vlastně nikdy neměly dostat, protože ty by měly jít ven, tenký tlustý střevo a ven.
ale oni se nám tam dostanou, pak tělo na to reagují na to imunitní buňky a už můžeme mít problém. A právě ten Vytestin je skvělý v tom, že on to hojí. On to regeneruje, hojí to střevo. A lidi mají s tím strašně dobré zkušenosti. Fakt jakoby podle mě stačí člověkovi týden, který má nějaký jakoby, nemá nějaký jako drsný onemocnění, jako je třeba ta Crohnova choroba, ale má jenom nějaký jako zažívací problémy, tak si myslím, že stačí týden a ucítí změny. No jako ono seš po tom týdnu úplně jak vyměněný. Jo? Najednou cítíš, jak to všechno funguje úplně jinak. A jako jednou za čas si tu týdenní kůru udělat, a ona by stačila třeba i ta 3denní. Jako to už tam je strašný znát pokrok jednak v tom trávení, jako jak se ti to jako všechno zregeneruje a ustálí a na pleti je to vidět u ženských strašně rychle. Jo? No. Fakt? Jo. To vím. To je fakt. To je jako zajímavý, no. Holky, které chodí ke mně do obchodu pro bylinky a dali si tu 7denní kůru, tak se všechny shodujou na tom, že prostě jednak teda je potom úžasný pocit, krásně se vyčistíš. Teďkom teda nechci říct, že by prostě to odcházelo nějak z tebe nějakým průjmem, jo. Ale víš, že je v tobě uklizeno a všechny ženský se shodují na tom, že vidí, že se jim potom krásně zlepšila pleť. A je to přesně, jak ty říkáš, že pleť je odrazem tlustého střeva. Zdraví začíná ve střevě. Zdraví začíná ve střevě, ale ono tam začíná i psychika. I psychika. A i takovej ten vnitřní duševní prostor vlastně asi je tam všechno. No. Říkal to už buď Sokrates nebo Hippokrates, ale teď nevím, který z nich. Jeden byl lékař. Sokrates byl filozof. Jo, tak Hippokrates? Hippokrates. Tak. Doufejme. Asi, nevím. Zkrátka je to fakt zázrak, jako je to perfektní. Ještě se mi líbí, že je to tady z Budějc. A pak se mi to líbí celý. No. Ono vlastně už to, že je to takovýhle množství, který teda do sebe musíš dostat vlastně skoro najednou, ale dá se to, tak už to množství vlastně říká, že zajistíš, že se ti to dostane úplně všude po celém tom zažívacím traktu. Když si člověk představí, jak ho má dlouhej, tak tím, že polkneš jednu pilulku, tak to jako tě nemůže spasit. Ale tady je vidět, že ten že tam nějakou dobu vydrží, jak tím prochází a vlastně ty bylinky všechny to léčí a je to fakt blahodárný. No. Jak to má takovou tu slizovitou strukturu, tak nějaký lidi psali, jakoby, že se to blbě jako poliká a to, ale mě to strašně bavilo, protože jakoby musíš to kousat. Jo, přesně, ono to musíš jakoby kousat. Jakoby kousat. Ono to chutná jako takovej slaboučkej bylinkový čaj, mi to připomíná teda, ale ta struktura mě hrozně bavila. No. Já nevím, jestli jsem uchyl nějaký, ale prostě já jsem si to úplně a užíval jsem si to, jak to koušel, bylo to takový dobrý. No, já si myslím, že se na to musí zvyknout. Já mám teda jednu zákaznici v obchodě a ona má teda teďko, nevím, jestli Krona nebo ulcerozní, nevím. Ale první lahvičku nějak jako nemohla zkousnout, ale protože řekla, že jako intuitivně cítila, že to bude dobrý, tak jí dala. A říkala, já jsem se na tu druhou normálně ráno těšila. Protože je to o té intuici, o které jsme se asi i bavili. Že prostě to tělo najednou zjistí, co mu pomáhá a najednou už se na to těšíš, protože víš, že je to pro tebe dobře. Tak, takže Vytestin, koukněte se třeba na stránky, pokud si ho chcete objednat. Je to fakt super, oba dva to doporučujem. Pak určitě, co bych třeba na zimu doporučil, tak to je podpořit svoji imunitu a třeba jít do nějakých antioxidantů. Což tu mám třeba takový přípravek. Jmenuje se to Berry. A je tam právě, já jsem zastánce toho, že třeba vitamin C bychom měli doplňovat jakoby spíš z přírodních zdrojů, než si koupit v lékárně kyselinu askorbovou, jo, která jako má střebatelnost, jo, musí si to koupit hlavně liposomální, což většinou je tekutý a v tom tekutým už máš konzervanty, aby se to neskazilo. Takže je tam třeba sorban draselný. Takže daleko lepší je třeba tady prášek. A tam je třeba acerola, kamu. A kamu to je největší, to asi znáš, viď? To znám, kamu. Největší zdroj vitamínu C. Je tu šípek, aronie. A třeba, co bych ještě doporučil, tak to je takový jako prášek plný antioxidantů, vitamin C. A co bych ještě doporučil, tak je rakitník. A to taky znáš. Je super. Ale hlavně
i tady mně se strašně líbí, že je tam ten šípek a ta aronie, to je tady od nás, že jo? To je z našich končin, z našich krajů. Takže podle mě je to pro to tělo má ještě takový ten další efekt asi, že to tělo si to dobře vezme. A ten rakitník, jo, to je vlastně nejbohatší zdroj vitamínu E. No vidíš, tak to jsem nevěděl. No, a má jako hodně vitamínu C, ale je to nejbohatší zdroj vitamínu E. A vitamin E je silný antioxidant. A ještě bych doporučil zinek, protože je součástí antioxidačních enzymů a selen, chybí nám v populaci selen a ten je zase v paraořeších. Takže paraořechy. Nedoporučuješ ho jako selen jako v nějakých těch doplňcích nebo v těch tabletách? Hele, může být, ale mně se líbí, jako, že to je v těch paraořeších, že oni jsou ten nejsilnější zdroj toho selenu a že ty doplníš tuky zdraví a stačí si dát 2 oříšky. 2. To stačí, jo? No. Vidíš. No, to 2 oříšky denně. To není tolik. Jsou takový jako větší, asi víš, jak vypadají. Takový větší, stačí 2 denně a máš selen a ten je právě součástí toho antioxidačního enzymu, což je glutation peroxidáza a ten nám právě pomáhá se zbavovat volných radikálů, který do sebe dostáváme vlastně z prostředí, ze špatného prostředí, třeba kouř, smog ve městě. Může to být i strava, že jo? Kdy jsou tam nějaký vlastně blbý látky, které napadají naše buňky. Takže tohle to odbourává, takže určitě doplňovat. Takže dřív se třeba dělalo sušený šípek, že jo? No. Šípek se sušil. A měl jsi ho celou zimu a celou zimu se ho pil, jo. Tam bylo plno Cčka a dalších vitamínů. Hlavně další Cčko je v kysaným zelí. Jsme zase u toho roudnýho, no. Ale je to tak, no a pak si měl jabka, že jo, tak já si pamatuju, že to vydrželo vždycky tak do Vánoc. No a po Vánocích už se to tak nějak jako napaběrkovalo a čekalo se na jaro, ale myslím si, že je to naprosto přirozený pro tělo. Všude u cesty je šípek a prostě lidi to netrhají, jakože. Hele, já jako už normálně mám teorii, nebo není to asi moje teorie, už ji určitě někdo vyřknul, že ta příroda ti začne spát pod nos to, co nejvíc potřebuješ. Já si pamatuju, že toho rakitníku nebylo tolik, ale teď všude je oranžovo a ty keře jsou úplně obsypané, až se sklání k zemi. No. Jako kdyby fakt ta příroda říká, prosím vás, vemte si tohleto. Je to pro vás dobrý. A co máš ještě tady to poslední? Hele, to je tokoš. A to je co? To je vlastně z Jižní Ameriky. Oni vemou brambory, nějakou odrůdu brambor, narvou to do pytlů, dají to do horského potoka, tam to nechají. Pardon, ještě, brambory jsou úplně normální brambory, nejsou to nějaký jejich zvláštní odrůdy. Ale tak to nevím. Prostě to brambory, jo. Dobře. Jsou to brambory a nejspíš asi nějaký jejich odrůdy, jo. Teď nevím přesně, protože brambory je jakoby hodně. Aha. Narvou to do horského potoka v pytlích a nechají to několik měsíců tam fermentovat, kvasit. Pak to vyndají, udělají z toho takhle prášek a oni už to tam v té Jižní Americe, myslím, že to je hlavně z Peru, jí prostě po tisíciletí. A má to právě blahodárný vliv na naše střevo. Jsou to vlastně probiotika v prášku. No je to fermentované. No. Kdyby měla žučku, abych to ochutnal. Ne, to se to čuchni. Počkej, mi to něco připomíná. To smrdí, veď? Co mi to připomíná? Co to je? Mně to normálně připomíná pavilon opic. Jo. Jo. Já když to piju, já si to rozmíchám ve vodě, já to piju a normálně si říkám, ty vole, zase ale můžu to ochutnat, ty tam máš žičku. Tak jo? Jo. Tak to ochutnej. Dá se to takhle samotný? Hele, ve vodě se to rozmíchává. Byl takovej francouzský film. Jmenoval se Opice v zimě. Opice v zimě. Hral tam Belmondo a Jean Gabin. Tak jsou to trochu opice, no. A podporuje to právě trávení a imunitu. Tak to je taky takový skvělý. A je to fakt jako přírodní. No jako není to nic jako... Jako smrdí to, někomu to smrdí, ale oni to vyrábí i v kapslích. Ale já jsem radši pro tuhle přírodní formu, která víc smrdí. Ale je přírodní. Ale prostě dá ti to. Jsou to probiotika. Takže to mají zase v Jižní Americe, no. My máme vitestin a oni mají... My máme vitestin, kysaný zelí a oni mají kvašený brambory. Který si tam dělají a je to zajímavý. Tak to je pecka, víš? Já bych jako zrovna řekla, že oni něco udělají z kukuřice, víš? Tak jo, tak to asi ukončíme. Asi to ukončíme.
Mě už je zima. No, já to na tobě vidím. My se s váma loučíme, doufám, že jste si z tohohle videa vzali všechno, co jste potřebovali. Určitě budu rád, když dáte odběr, když dáte like a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.